Vzpomenu si na 3. Tím prvním je ředitel přírodní školy František Tichý, díky kterému jsem se bez pochyby stal učitelem, protože on mi ukázal, jaký dopad může mít dobrý učitel na svoje žáky a jakým doslova může změnit život. Tím druhým byl matikář Štěpán Macháček. Já jsem matiku vždycky nesnášel a byl to předmět, ve kterém jsem bojoval o to, abych měl 4. A on mi ukázal, že učitel může dávat dál a dál šance a může žákovi pomoct v tom, aby si sám sobě věřil. Že i třeba 3 z matiky na vysvědčení může zvládnout. Tou 3. byla paní učitelka Lukášková na češtinu. My jsme dělali strašný bordel a naprosto strašné věci a po maturitě jsem se jí přišel omluvit za to, co jsem dělal. A ona mi tenkrát říkala, já jsem obdivovala tu tvoji kreativitu, co všechno vymýšlíš a říkala jsem si, kdy s tím přestaneš, případně co dalšího přijde. Ale tak jsem rád, že jsi zmoudřel a mysli na to, až tvoje děti v tvý třídě budou dělat takovéhle věci. No a tím se dostávám k těm nejdůležitějším učitelům. A to jsou děti, který mě pořád učí být lepší učitel.